Ustup o 3 kroky od gauče. Ten gauč tu nemůže zůstat. Může. Je otřesný. On tě slyší. Prosím. Ne. Tak mi dovol přesunout to křeslo. Ne, křeslo taky zůstane. Musíme s tím něco provést. Mám tu květiny, ale nikde není váza. Našla jsem pouze keramickou hlavu Betty Boopové. Mami, děláš ze sebe blázna. Už to mám. Seženeme plachty, přes všechno je přehodíme a řekneme, že maluješ. Mami, přestaň, co je na tomhle pokoji tak strašnýho? Tak se rozhlédni. No co, je hezký. Pro tebe, ale pro babičku ne. Jedním pohledem přehlédne tuhle sbírku harampádi a veteše a dá to za vinu samozřejmě mě. No a co? No, že jsem tě líp nevychovala, že tu nenechám vymalovat, když jste pryč. My nikdy nejsme pryč. Takže tě nepošlu pryč, aby se to vymalovalo. Mami, tomu snad nevěříš. Všechno špatné ve tvém životě je moje vina. Oh. Všechno špatné v životě tvého otce je moje vina. Prostě všechno špatné je moje vina. Mami, pojď se na chvilku posadit. Ten gauč je navíc vysezený. Jestli můžu, ráda bych ti dala radu. Skutečně. Musíš si vytvořit obranný mechanismus pro jednání s babičkou. O čem to mluvíš? Potřebuješ systém, postoj, vem si za příklad mě. Co je s tebou? Vím, že v mém životě je řada věcí, které neschvaluješ. Třeba co? Třeba tenhle gauč. No, tenhle gauč je příšerný. Dobře, fajn, myslíš si, že je příšerný. Kdysi by tvé prohlášení, že gauč, který jsem pečlivě vybírala a 8 měsíců splácela, je příšerný, mohlo ranit mé city, ale teď už ne. Ne? Ne. Proč ne? Protože jednoho dne jsem se rozhodla, že místo, aby mě tvůj nesouhlas mrzel, tak mě pobaví, zasměju se. A dokonce jsem se rozhodla, že mě i malinko potěší. Tak tebe můj nesouhlas potěší. Někdy jen tak, abych se měla čemu smát. Nevím, co si o tom myslet. Myslí si, teda to je bezvadný, protože tahle rada tě může osvobodit. Na co myslíš? Na tu hroznou hlavu Betty Boopové. To já taky.